Jako první vyjmeme zásobník stiskem tohoto tlačítka. Zásobník vyjmeme ven. Tahem za natahovací páku v této části zkontrolujeme prázdnou nábojovou komoru a můžeme zahájit rozborku. Nejprve vytlačíme tento čep, který následně vysuneme ze zbraně ven, takto. A nyní můžeme zbraň buď zlomit a pokračovat v následné rozborce, anebo ji ještě rozdělit na dvě části, a to a vysunutím předního čepu, který opět tlakem z této strany vymáčkneme a z druhé strany ji vysuneme. Rozdělíme zbraň na dvě části. Ve spodní části zbraně můžeme ještě z trubice vyjmout vratnou spruhu závěru. A to takto, zatlačením dolů na tuto západku. Opětovné vrácení, pouze zasuneme pružinu zpět do trubice. Takto. Z horní části vyjmeme závěr. Tahem za natahovací páku mírně vzad. Vysuneme závěr. Můžeme vyjmout natahovací páku pohybem vzad, dolů a ven ze zbraně. Rozborku závěru provedeme nejprve vysunutím této závlačky pomocí nějakého vhodného nástroje, například náboje. I takto vysuneme ven. Nyní nám ze zadní části závěru vypadne zápalník. Takto. V tuto chvíli můžeme vyjmout řídící čep rotace směrem nahoru. A vysunout závorník z nosiče závorníku. Takto. Opětovná sborka. Vložíme závorník do nosiče závorníku. Vložíme řídící čep rotace. Takto. V zadní části nosiče závorníku vložíme zápalník. A doraz. Jako poslední. Vložíme zpět závlačku, která nám jistí zápalník. Poslední část rozborky je oddělení předpažbí, které se provede za pomoci imbusového klíče číslo 4. Demontujeme tento šroub. Vyjmeme jej ven. V tuto chvíli můžeme celé předpažbí stáhnout směrem kupředu. Takto. Oddělit jej. A jako poslední a vyjmeme ze zbraně plynový píst a písnici. To provedeme tak, že tahem za písnici směrem dozadu proti pružině. Písnici vyklopíme směrem nahoru, vrátíme kupředu a vysuneme ven ze zbraně. Nyní můžeme vyjmout plynový píst. Opětovná sborka, vložíme plynový píst do válce. Písnici vrátíme zpět, a to tak, že touto ploškou ji přiložíme k hlavňové matici. Takto, směrem dozadu a doraz. Nyní písnici stáhneme směrem vzad, položíme do osy pístu a posuneme kupředu. V tuto chvíli můžeme natáhnout předpažbí, zpět na zbraň, do nejzadnější pozice, vložíme zpět šroub.
který utáhneme. Do rámu vložíme zpět natahovací táhlo. A to tak, že zasuneme do zbraně, vložíme dolů a mírně dopředu. Vložíme závěr. Závěr musí mít závorník v přední pozici. Takto. Jej položíme do rámu. A zasuneme dopředu. V tuto chvíli můžeme opět zbraň složit ze spodní částí. A to nejprve zatlačením předního čepu, takto, a posléze zadního, takto. V tuto chvíli je zbraň složena a připravena ke střelbě.